Vytvoriť novú a prehlbujúcu sa nastávajúcu spoluprácu v oblasti vzdelávania, rozvoja hospodárstva a zamestnanosti. To sú hlavné ciele úvodnej konferencie projektu zameraného na podporu spolupráce československého pohraničia. Tá sa v našom meste konala aj vďaka Martinskému regionálnemu vzdelávaciemu centru. Namotivovať čo najviac ľudí, aby sa v rámci projektu zúčastňovali spoločných československých aktivít. To je hlavný zámer projektu APVS alebo Akadémie přeshraničného vzdelávání zamestnancov samosprávy. Predstavitelia projektu si najskôr vytipovali určité oblasti vzdelávania úradníkov verejnej správy, ktoré sú zaujímavé ako pre slovenskú, tak pre českú stranu, no a následne padlo rozhodnutie vzdelávať ich spoločne. Formou nějakých dvoudenních kurzů cca 15členné skupiny českých a slovenských úředníků v uvozovkách přinutíme, aby se vzdělávali společně. No, tím pádem posílili trošku ty přeshraniční slovensko-české vazby třeba pro potřeby předkládání projektu. V akej fáze alebo v akej forme sú momentálne tie vzájomné vzťahy medzi Českom a Slovenskom, čo sa týka týchto projektov? To je dobrá otázka, musíme ji rozdělit geograficky. Na té jižní straně československé hranice, tam, kde je Trnavský kraj, Brněnský kraj, Zlínský kraj, Trenčínský, je to trošku lepší. My jsme právě chtěli posílit spolupráci mezi Žilinským a Moravskoslezským krajem, kde je ta hranice relativně krátká. A přesto třeba v Moravskoslezském kraji je poměrně velká slovenská menšina a velká část lidí by chtěla mít víc vazeb tady. Takže proto jsme se rozhodli to trošku zintenzivnit, ale ta spolupráce je obecně velice dobrá. Jakkoliv je pochopitelně podmíněna tím, že Slovensko porazí Slovinsko ve fotbale, abychom i my postoupili. Podľa slov manažéra projektu vzdelávanie nie je nastavené tak, aby českí zástupcovia učili slovenských. Obidve strany totiž majú čo ponúknuť a najväčším prínosom by malo byť vzájomné odovzdávanie skúseností či poznatkov. Úlohou českých partnerov je predovšetkým na základe modelových príkladov projektov ukázať cestu ako na to. Když byly nějaké úspěšné projekty spolupráce na jiných hranicích, nejenom na československé, ale třeba polsko-slovenské nebo česko-polské, tak se to snažíme v tom dobrém obšlehnout, nějak skopírovat a pokusit se to aplikovat tady na tuhle hranici. U projektu přeshraniční spolupráce, o čemž je řeč tady, tak je třeba najít dobrého partnera. My jsme měli velké štěstí, že se nám podařilo najít tady Martinské regionální vzdělávací centrum. To je opravdu výborný partner, takže první věc, kterou bych vypíchnul, je jednoznačně ten partner. Další věc, kterou bych vypíchnul, a která je neméně důležitá, je nějaká nosná myšlenka. No a potom jsou takové ty nepříjemné úřední a administrativní formality, to znamená všechno pokud možno udělat včas, dobře, aby nikde nechybilo nějaké razítko, které tam má být. Poslaním tejto akreditovanej českej vzdelávacej organizácie je podpora celoživotného vzdelávania, konkurencieschopnosť a rozvoj občianskej spoločnosti. Pracuje na európskych projektoch, pričom skúsenosti z najväčšieho počtu zrealizovaných projektov v oblasti rozvoja ľudských zdrojov čerpá už od roku 2000. Obecně projektová úspěšnost se pohybuje na české straně kolem 30%. Tady to bude určitě podobné, takže holt imanentní znak všech projektů je, že občas nevycházejí. Stane se to všem. V tomto prípade sa teda zástupcovia organizácie snažia i o to, aby jeden neúspešný projekt ešte človeka neodradil od podania ďalšieho. No, my se o to snažíme, ale samozřejmě, jako když to někdo dělá poprvé a dostane potom vyrozumění, že z nějakých poměrně banálních příčin, kterým navíc nerozumí, jak to projekt podpořen nebyl, a když člověk se ohledne zpátky, kolik zatím bylo práce, tak to lidi pochopitelně strašným způsobem demotivuje. My se snažíme říct, že je to prostě normální a že projekty občas holt nevyjdou, ale že i tak to má smysl.